Senioři v Oldřišově se umí pobavit a proto přijali pozvání na ples seniorů. V minulých letech tady probíhala v tomto areálu setkání seniorů, takže letos jsme si říkali, založíme takovou nějakou novou tradici, doufujeme, že se ujme, a nazvali jsme ji první ples seniorů. Akce tohoto zaměření měla zde v obci premiéru, ale byla jednou z mnoha, kterou obec pro své dříve narozené občany pořádá. Na všechny hosty čekal bohatý kulturní program, plný zejména hudby, poslechu, zpěvu i tanci. Milovníci lidové hudby se potěšili vystoupením kapely z vedlejší obce. Proto, aby se seniori mohli, kteří tady dneska přijdou nebo přišli, se mohli dobře bavit, tak jsme pozvali známou a oblíbenou kapelu tady z Kobeřic Kobeřanku, která samozřejmě tady hraje své oblíbené hity Nestárnoucí, a myslím si, že ti seniori, kteří tady přišli, tak se velice dobře baví, hudba se jim líbí. Je to hudba nejen pro tanec, ale i samozřejmě pro proslech, můžou si přitom i zaspívat, protože hrajou samozřejmě ty nejznámější skladby v oblasti dechové hudby. Taneční parket se brzy zaplnil a prostorami zněly veselé polky i jemné valčíky. Tímto však program zdaleka nekončil. Připraveno bylo i veselé překvapení v podání maminek, které do svého vystoupení zapojili i přítomné seniory. Kromě samozřejmě hudebního vystoupení máme tady připraveno i takovou kulturní vložku, to je jako jestli překvapení, které nebylo nikdy ohlášeno pro seniory, kterou si připravili děvčata tady z našeho spolku maminek, Sdružení maminek Rozárky, a věřím tomu, že to bude takové milé překvapení pro seniory, kteří tady dneska jsou. Jejich taneční a tělocvičné kreace byly úžasné a vyvolávaly v sále salvy smíchu. Pro přítomné hosty si dokonce připravili několik soutěžních disciplín, kdy se do nápaditých úkolů s chutí pustili muži i ženy. K příjemnému posezení a setkání patří i něco dobrého na stůl, a proto pořadatelé zajistili i chutné pohoštění. Občerstvení jsme jim taky nějaké nachystali, takže věřím tomu, že ti, co tady přišli, se bavit budou a že odejdou spokojení z tohoto dnešního plesu. Pro zájemce byla připravena také tombola, která obsahovala mnoho hodnotných dárků. Takže každý, který tady dneska senior přišel, tak minimálně s jednou cenou odejde z tohoto plesu. Z Oldřišova, Radana Doležilová.